Karec. Když se kdysi kosmonauti koukali z měsíce na Zemi, tak ji viděli celou. Teda tu polokouli, která k ním zrovna byla otočená. A když se teď astronaut z oběžné dráhy dívá zrovna na tu část, kde je Evropa, Česko, Praha, Brno, tak tam někde jsem i já, jak zrovna jedu kvůli tomuhle novému dílu neskreslené vědy do Ústavu přístrojové techniky Akademie věd České republiky. Ale jakkoliv bude ten astronaut žourat, tak mě opravdu neuvidí, protože z vesmíru jsem moc malinkatej. A když se teď vy podíváte kolem sebe, tak stejně jako ten astronaut nemůžete vidět celý ten mikroskopický svět okolo vás, tvořený bakteriemi, částicemi a organismy, které jsou příliš prťavoučký na to, abychom je spatřili pouze našima očima. V dnešním díle si ukážeme, co můžeme vidět supermoderním elektronovým mikroskopem, abychom se mohli podívat až do nanosvěta. Co je to vlastně nano? Základní jednotkou měření je jeden metr, to víme. Abychom se dostali až k nanometru, tak nám stačí dělit desítkou, ale až devětkrát po sobě. Půjdeme postupně. Desetina metru je decimetr. Jeho desetina je centimetr. Desetina centimetru je milimetr. Ten máme i na pravítku. Milimetr děleno 10, děleno 10, děleno 10, tedy tisícovkou je mikrometr. To už žádný školní pravítko nezměří. A mikro, to už máme v názvu mikroskopu. Protože mikros znamená ve staré řečtině malý. A skopejn znamená dívat se. Ale pozor, elektronový mikroskop jde ještě dál. Mikrometr vydělíme další tisícovkou a konečně tu máme nanometr. Teda už se mi z toho teda točí hlava a připadám si hrozně veliký. Takový rastrovací elektronový mikroskop totiž umí zvětšovat milionkrát. Kdyby jsme změřili, dejme tomu mě, já měřím takových 1,80 osmdesát plus mínus. No tak bych měřil 1800 km plus minus nějaký kilometry. Asi tak daleko je z Prahy do Madridu. Nebo takhle. 10 koruna má 2,5 cm. Takže zvětšená by měla 25 km v průměru. To by, to by zaplácla celou Prahu. I s těma satelitníma městečkama. A taková typická bakterie, což je ve střevech, Escherichia coli se jmenuje, má jen 2 mikrometry. Tak ta by měla asi 2 metry a asi by mě teda připrala, když já mám jen 1,80 m plus minus. A taky teda já dámy netlučuju. jo? A 100 nanometrů má virus chřipky. Na nosvětě je to jako míček, co má 10 centiáků v průměru. To bychom mohli rovnou odpálit a pak na podzim nedostat chřipku. No a jak můžeme vidět chřipku tak dobře jako míček? Virus měříme v nanometrech, takže ho vidíme jenom v nanosvětě. A na ten potřebujeme speciální kukátko. Proč? Když jsem chodil do školy, tak jsme tam měli mikroskopy, ale žádnou chřipku jsem tam nikdy neviděl. Obyčejný mikroskop je totiž světelný mikroskop. A ten používá viditelné světlo. To dá přece rozum, když se tak jmenuje, že jo? Abychom si ukázali, proč viditelné světlo nestačí, abychom viděli cokoliv nano, musíme si o tom světle něco důležitého říci. Jdeme na to. Světlo je vlastně elektromagnetický vlnění. No ano, i světlo se vlní. A podle toho, jak se vlní, má barvy. Barvy celé duhy. Vlnění měříme vlnovou délkou, vzdáleností mezi vrcholky každé jednotlivé vlny. Nejzubatější vlny má fialové světlo. Mezi špičkami jeho vln je vzdálenost 400 nanometrů. Nejširší údolíčka mezi vrcholky má červená. Má vlnovou délku skoro 800 nanometrů. Pamatujete si ještě kolik nanometrů má míček, kterým je v nanosvětě virus chřipky? Ano, 100 nanometrů. A protože je tak maličký, viditelné světlo ho více méně obvlní a v obyčejném mikroskopu se nám objeví jen jakási rozplizlá čmouha. Takže abychom viděli nanosvět, potřebujeme vlnění s co nejmenší vlnovou délkou, aby se nám to, co chceme vidět, neschovalo v mezerách mezi vlnkami. No ale jak takový vlnění získat? pomocí elektronového mikroskopu. Ten si totiž na nanosvět posvítí urychlenými elektrony, které díky dodané elektrické energii tvoří vlnky až tisíckrát nahuštěnější než běžné světlo. Elektronové mikroskopy můžeme zjednodušeně rozdělit na dva typy. Transmisní elektronové mikroskopy, zkráceně TEM, Transmission Electron Microscope, a řádkovací elektronové mikroskopy, zkráceně SEM, Scanning elektron mikroskop. V obou případech se elektrony pohybují ve váku, protože jinak by jejich srážky s molekulama vzduchu zapříčinily neostré, nekontrastní zobrazení zkoumaného vzorku. Rozdíl mezi oběma mikroskopy tkví ve způsobu zkoumání vzorku. Tem vzorek jen prosvítí, podobně jako stará promítačka diapozitivu. Sem ohmatává vzorek bod po bodu. V tem je vzorek umístěn mezi elektromagnetickými čočkami a proto musí být opravdu, ale opravdu extra tenou linky. Zatímco usem je vzorek umístěn až úplně dole pod čočkami a vy tam můžete narvat cokoliv, co se vám do vakuové komory vejde. Nejdřív ovšem musí elektronový mikroskop přijít někde ke svým elektronům, které si pro snadnější stvárnění představme jako trpaslíky. Ono se to ostatně hodí protože předpona nano je odvozena z řeckého nanos trpaslík. A teď trpaslíky strčíme do mikroskopu. Dejme tomu, že do toho řádkovacího. Jejich zdrojem je speciální kovová špička, z níž jsou naši trpaslíci snadno vycucávání vysokým napětím, které letícím trpaslíkům dodá potřebnou vysokou rychlost. Jenomže zatímco my potřebujeme ohledávat vzorek tenoulinkým svazkem elektronů, ti zatracení trpaslíci se nám nedisciplinovaně rozletávají do šířky. Proto je do tohoto uzoučkého svazku musíme srovnat kondenzory. Trpaslíci, kteří toto nepochopili a přesto své volně zabloudili kam si mimo, by nám kazili výsledný obraz. A proto jsou clonami nekompromisně zadrženi v dalším letu. Stigmátory, Speciální magnetické čočky upravují pozici letících trpaslíků, aby výsledný průřez svazku byl dokonale kulatý a ne nějak divně šišatý. Každý jednotlivý trpaslík svým dopadem na jedno konkrétní místo vzorku vybudí odezvu, která je zaznamenána některým z detektorů, z nich každý má za úkol zjišťovat různé věci. Každé nanopolíčko je tak bod po bodu řádek po pořádku osvětleno, rozluštěno a postupně se tak ukáže obraz celého vzorku. Zprávu, kterou nám elektrony posílají ze vzorku, můžeme filtrovat, abychom se dozvěděli jen to, na co jsme zvědaví. Jako kdyby jsme na koncertě stěšili všechno, kromě houslí, aby jsme zjistili, jestli nehrajou náhodou falešně. Z dešifrovaného vzorku tímto způsobem nezjistíme jen to, jak naše nanověc vypadá, ale i spoustu dalších užitečných informací. Třeba jaké má prvkové složení, jakou má strukturu, jak je natočená její krystalická mřížka, nebo jestli je magnetická. Pokud by nám ani to nestačilo, tak se dá dovnitř elektronového mikroskopu umístit celá, i když maličká, fyzikální či chemická laboratoř. Naši nanověc pak v této trpasličí laboratoři můžeme zahřívat nebo chladit, plnit její prostředí různými plyny nebo do ní dokonce říznout zaostřeným svazkem jontů. No ale to už by zase bylo na celý další díl. Tak snad někdy příště. Ciao.